Dobrý den, vážení a milí, zdraví vás Valžán a vítám vás u hry Farming Simulator 22, kde bych vám dneska rád ukázal, jak vytřískat maximum z pole. Prostě, jak udělat všechno, co tady ta hra nabízí, abyste maximalizovali zisk. Jako hlavní hrdinové dnešního projektu mi tady budou figurovat tyto krásné traktory. Já jsem to trošičku namixoval, vzal jsem to takový ty dražší kousky, plus tady jsem si vyzkoušel fast track, tím jsem teď tady dal kukuřici. Pak tady máme takhle dvě krásné, dvě krásné pole, teď jsem se zasek u traktoru, dvě krásné pole jsem tady udělal, jsou stejně velký, rozdíl je tam snad jenom asi 3 litry, kdy jsem zkoušel. Jinak dal jsem tam kukuřici, aby na tom poli, aby na tom poli bylo uh, fakt jako potřeba udělat na maximálně všechno. Tady vidíte, že už mi roste plevel, je potřeba vápno, potřebuje se to zorat, potřebuje se to zválet, potřebuje se to zasít, potřebuje se to sklidit, tam to je potřeba. Takže jedno pole plně zaseji a druhé pole druhé pole uh, nechám uh, jenom zase vůbec nějakých takových těch věcí okolo, co je tam potřeba. Jinak uh, co je potřeba, co je potřeba, abyste věděli, v jakém, v jakým nebo kdy co dělat. Ono je to strašně jednoduchý. Pokud jste naprostej nováček, který tuhle hru neznáte, nerozumíte farmaření, já tomu taky nerozumím, tak vám pomůže tady ten filtr. Když se podíváte, tak tady ty filtry, které tady jsou, tak konkrétně tenhle ukazuje růst. Ukazuje vám, že tady je něco uvadlé, tady to fialový znamená, že je to sklizeno, různá barva zelené znamená, že to roste, a tady ta barva, jo, tady to i můžete vidět, je připraveno ke sklizni. Co je super, dá se na toho klikat. Jo? To znamená, že když vás nějaká barva nebaví, nebo jako nepotřebujete to vidět, chcete třeba mít jenom zobrazený, všechno se sklizní tak si stačí je očkrtnout, co prostě nepotřebujete. Takže tohle je jeden filtr a pak je druhý, to je složení půdy. To je pro vás, dá se říct, taková alfa omega. Ono vám to ukazuje, co všechno je na tom poli potřeba udělat. Zrovna v tuhle chvíli, jo, já, tady vidím, já tady vidím, že je potřeba to zorat. A teď vy si řeknete, no hele, tak tady mi to stačí zorat. Ale pozor, já si dám pryč to orání a teď vidím, aha, mně tady vzniklo, že to je potřeba zválet. Takže tady to, když to budete povypínávat, jo, teď dám potřebuje zválet, teď vidím, že tady ještě potřebuje vápno, sakra, dobrý, co budu dělat pak a pak už nebudu dělat nic teoreticky a pak můžu sejt. Potom, co tady ty všechny věci udělám, tak to můžu zasít. Pozor, samozřejmě nemůžete zválet pole, pak ho zorat a e, nakonec dát na něj vápno. To fakt ne. Je potřeba e, jako dodržovat nějaký postup. To znamená, že válí se až e, po tom, co zasejete. Jo? E, válí se prostě až po tom, co zasejete. Takže první věc, kterou my uděláme na tomhle poli, je, že ho zoráme. Takže já si tady vezmu tady toho krásného kejse, najedu tam a uděláme prostě orbu klasickou. Já mám tady takový speciální pluch, ať to netrvá tak dlouho, má 9 metrů na šířku, což je trošku unreal. On je to předělaný takový jakoby podrývák. No a já ho tady krásně rozložím a nechám ho pracovat a mezi tím, mezi tím vám budu vyprávět nějaký ty svý rozumy. No, necháme to takhle. Super, ono by to počkej. Dáme tam pracovníka, takhle. No, by to mělo zvládnout. No, je to sice takový trošku to. Takže dáme tady toho pracovníka. Tak a teďko, tady na tom poli teda uděláme první věc, tady i můžete vidět, že právě ta červená nám teď mizí, protože uh, už je to zoraný, takže není potřeba to zora. teďko mi to teda hlásí, že je to potřeba zválet, protože tady původně bylo pole a válení se dělá po tom, co vy to pole, co vy to pole máte zasetý, jo, uh, ten postup by měl být takový. Uh, orba, ta orba se vyžaduje ne vždycky. Jo? Když máte zapnutý, že je vyžadovaná orba, tak orba je třeba například vždycky je po tom, co sklidíte kukuřici. Tak se dělá orba. To je jedna věc. A pak to může být čas od času. Jo? Po nějakém čase je potřeba udělat orbu. Potom, co uděláte orbu, tak dost často je potřeba tam hodit i vápno. Takže to je taky jedna věc, co se tam musí dělat. A potom dá se říct, už můžete sít, pak už není pak už není, co potřeba. Jo? Pak už si vezmete tady normálně, kde já to mám. Vlastně je potřeba, pak je potřeba sezbírat kameny. Pokud při orbě vzniknou kameny, já doufám, že je mám zapnutý, jo? aby se tvořily. Hele, z nějakého důvodu, z nějakého důvodu se mi kameny netvořejí, tak jim líp. Um, nevím, podle mě, jak jsem si tady hrál s tím polem. Ale když by se vám vytvořily kameny, tak je pak potřeba ty kameny sezbírat. Jo? na to sezbírání těch kamenů nám slouží tady ten krásný stroj. Tady, když se na ně podíváte, já s tím trošku popojedu. Tak nám, uh, tak nám slouží tenhle stroj, který jako není to úplně nejrychlejší, nejrychlejší tuška v penále, jak si říká. No, tak to je jedno. Ale má to nějakou šířku, kolik pracovní šířka mi to tady píše, 3,5 metru a rychlost asi, myslím, že to jede při 15 km za hodinu a sbírá to kameny. Proč ty kameny sbírat? Ty kameny se sbírají z jednoho důvodu a to je ten, že pokud tam ty kameny malý, teda střední nebo velký zůstanou, tak vám to ničí, ničí stroje. To znamená, že tady, když se podíváte, jak mám ten klíček vlevo dole, v pravodole, pardon, <laughs> tak to opotřebení je rychlejší. No, potom, co se sbírám kameny, tak můžu normálně sít. Po případě, pokud nemáte sečku s přímým setím, což já zrovna mám, tak je to potřeba skultivovat. Ta kultivace se dělá z toho důvodu, aby prostě jste to nemůžete sázet prostě do dozoranýho, musí se to skultivovat. Jo, já teď jenom koukám, jak on mi tam jezdí. No, moc hezký. Takže, uh, takže takhle. Já teď jenom podívám se na jednu věc. Hezky. Já totiž uh, udělám jednu věc. Já totiž dám jenom jeden řádek. Já udělám jenom jeden řádek. Já udělám jenom jeden řádek. Já to nebudu jezdit nahoru a dolů. A zase tam pak jenom jeden řádek. Tak jo, a já vlastně teď, když na těm tak přemýšlím, já tu sečku můžu sem vzít a rovnou tady zasít, rovnou tady zaseju, rovnou tady zaseju s tím, že ono to bude mít sice širší plochu, ono to bude mít širší plochu než to, já tamhle mám case připravený, ty mají 13,7, tohle má kolik, 15 asi 15 metrů, no, takže mě to bude bohatě stačit. Tak, jinak, jak vypadá tohle pole, když se na něj podívám? Tady je potřeba udělat úplně všechno. Ještě je dobrý, když přijdete k tomu poli, tak tady vidíte, tady vidíte různý, různý údaje. Třeba vy uvidíte všechno, kromě toho field a land area, takže já tady vidím kukuřici, vidím, že je to sklizeno, vidím, že je to z 0% pohnojeno, vidím tady rostoucí plevel, potřebuju vápno, potřebuje zorat a potřebuje zválet. Takže naprosto všechno. Jenom kameny nám tady chybí. Ale ty kameny nejsou důležitý pro, to, pro ten náš test, protože tenhle test nám vyloženě bude jako říkat, počkat, já to tady rozložím, hledu, já tady můžu dát háčku. Tak pracovník tady, Jo, ty kameny nám jenom opotřebovávají stroje, takže když, když, my to budeme mít, když my to budeme mít bez kamenů, tak pro ten náš pokus to je nepodstatné. Tak já zmáčknu nenalezeno pole, já ti dám nenalezeno pole. No vidíš, ty, pole nalezeno, No, tady na tom poli bude skvělý ten. <laughs> tady dá se říct, že jediný, co jsme udělali, tak jsme skultivovali a zaseli. Nic jiného jsme tady neudělali. Já jsem na ještě do té sečky nedal samozřejmě ani hnojivo, takže to není ani pohnojený. Tady můžete vidět, že tady se nic nemění. Jo? Já tady dám, vypnu, potřebuje zorát, <laughs> potřebuje zválet, potřebuje vápno, Pohle jenom vůbec a jediný, co tady uvidím, je na tady tom prvním, že tam bude, která je to barvička, tady ta světle zelená, že to roste, jo. No a pak tam samozřejmě uvidím potom, jak mi tam ještě roste plavel, to bude taky žužo dobrodružo. Takže takhle, já se přepnu, já se přepnu tady na ten traktor, jo, on mi tam ještě furt jede. Ty, ten je zmatený, ty, ten je zmatený jak lesní včela, jo. Hele, já si myslím, že takhle nám to bohatě stačí. Tak. Krásně jsme, krásně jsme toho to tylo, poslali někam dopryč. Takže já ti kejsi děkuju, byl jsi moc hodný. Počkej, já to tady ještě, ještě tady ten kousíček, ať přece jenom to. Ať přece jenom ten pokus je považován za platný. Trojkou dáme dolů, ale je to tak. Tak, já to tady trošku zorám. Super dáme trojku nahoru, dáme jedničku a tady toho krásného kejse, to je super, já jsem tady s těma traktorama nikdy moc nejezdil, tak jsem rád, že si je můžu teď takhle krásně vyzkoušet, jsem si samozřejmě vyčítoval prachy. Že? Tak, kameny nebudeme potřebovat, to jsme říkali, tady už máme krásně zase to, no a teď tady budeme muset dávat pno, takže já tady vezmu tady toho krásného John Deera. A trošinku, trošinku to tady zvápníme. Nebo zvápníme. Trošku na to hodíme vápr. Já mám tady krásně, ono to má docela šířku. Tak, o, a tam dám zase pracovníka. Jo, dáme pracovníka. Pokud najde pole, což nenašel, že jo? <tějí> tak jdeme znova. Tak, jak je to široký? Zase jsi nenašel pole? no tak jo. Jo, dobrý, to jsem skoro i, to jsem skoro i trefil. 24 metrů je pracovní šířka, takže to by mohlo stačit. No, jinak zase můžeme vidět tady, když dám, a ne, složení půdy, potřebuje zorat, tohle pole už nepotřebuje zorat, potřebuje vápno, si dám, tak tady vidíte, že už vápno není potřeba, a bude potřeba to zválet. Jo, takže, ale to samozřejmě nedělám teď, jak jsem říkal, ale to dělám až potom. No, takže teď máme tady nějakou šířku 24 metrů, což by mělo být celkem dostačující. Tak, já ho nechám klidně, ať mi zajede sem, vypnu, protože to nebude potřeba. Tak, tady ho uložím v lese teda v lese, v tom zvadlím. Nebojte, je to zvadlé, takže v tom můžu jezdit. Nevím, jak to mohlo zvadnout. <těk> <těk> tak, další věc, která je potřeba je zválet, tady můžete vidět, že mám tady ty válce, ty válce jsou nejširší, který se teď ve hře dají pořídit, má to šířku, ty asi 25 metrů, 30 metrů, hele nevím, nevím, počkej, já se podívám, teď mi to píše 4,2 metrů, ale to je, to je blbost samozřejmě, no to má hodně, tjo, to má ještě, no to ještě tady budu muset dávat pozor, tjo. Co blbnu? <laughs> tak, uh, přátelé, kamarádi, doufám, že jste mi odpustili. <laughs> samozřejmě, že to teď nepůjdu zválet jako nějaký trotl, ale nejdřív je potřeba, nejdřív je potřeba tam dát uh, samozřejmě zasít tady. Tak, já zaseju. Trošku to zvednu, ať s tím nepopojíždím to. O, tak. Obedy, teď to můžu zase rozložit, takže tohle bylo naprosto zbytečný. Tak, a to vezmu tady. A co budu potřebovat, je to pohnojit. Jako pohnojit to umím. Pohnojit to umím. to není problém. Tak, já si jenom tady trošinku vyčítnu fertilizer a zmáčknu háčko a pojď mi. Zasaď mi tam. No, a teď, když se teda podíváme, tak tady furt vidíme to zválení. Ale teď pozor, teď už bychom tady měli vidět, že je to pohnojeno. Což je naprosto skvělý. Vidíme, že je to teda pohnojený, zatím jenom první fáze. Takže já tady nechám dodělat tenhle řádek. Tak a mezi tím, mezi tím, já už si fakt doopravdy vlezu tady na to zvalcovat to. Jo, já to dělám, fakt to není potřeba teď, protože ten kombajn, který mi to bude sklízet, tak ten kombajn není tak široký, tak nemá cenu, abych tady to poleděl dělal dočista. Já vezmu prostě jeden řádek a uděláme to z jednoho, nebo z takhle, z, tý, z, tý, z jednoho toho jetí. Tak, a já to teď zválcuji. No, moc pěkný. Ještě další věc, která vám zvedne, která vám zvedne uh, samozřejmě tu uh, výnos z pole, tak, je, tak jsou ještě včely. Jinak uh, pro zajímavost mělo by to být tak, že 25,5% je za každý hnojení, hnojit můžete dvakrát, takže to by mělo přidat 50%. To je jedna věc. Další věc, ho on pojede proti mě, věď. Tak to bych mu měl vysvětlit, že ne. Další věc, 15% je za vápno, takže když nedáte vápno, tak je to o 15%. 15% by mělo být i na orbě, takže taky se vyplatí jako orat. Tak. 15% je na orbě. 2,5% je na moučování, to jsem vám ani neukazoval, to je taková zajímavá činnost. A to tady projedu přes to pole teda přes ten živej plot. Dobrý. Jo, já vám pak pošlu tabulku. Když tak, kdybyste chtěli, pošlu vám takovou zajímavou tabulku. Tak. Dobrý, já to tady dojedu. Jo, takže tady ty všechny činnosti jsou celkem důležitý k tomu, aby jsme dosáhli nějakého vyššího zisku spíš výnosu z toho pole. Tady pak ještě jedna taková důležitá věc. Hodně lidí jako třeba se rozmýšlí, co co zasadit, aby měl nějaký velký výnos. A říká si, no ty má jako kanolu to nemá cenu třeba, nebo ne, tu cukrovou třtinu to je blbost, to nebudu dělat, teď tam je výkupní cena, já nevím, 200 třeba, jo, nebo prostě nějaká takováhle nízká věc, jo, a řekne si, ty radši vezmu řepku, protože řepka, ty to se prodá za tolik a tolik, jo, nebo tak, jo, že třeba se prodává, já když vám to tady ukážu, Uh, tady, momentík, tady jsou výkupní ceny. Jo, pšenice, tak si řeknete, ty za tisícku, ty to není nic moc. Ale tak vezmu třeba toho řepku, ta je dražší, ta je za 16, jo. No jo, jenže pak je ještě jedna důležitá věc, na kterou je třeba brát zřetel. A to je, kolik ono se to na tom jednom hektaru udělá na tom poli. Protože vy, když zasadíte pšenici, na třeba jednom hektaru, tak vám to samozřejmě, ty pšenice, dá mnohem víc. Nebo takhle. Vám to dá mnohem víc, než třeba ty řepky. Jo. Takže jako pak jako ve finále zjistíte, že se to úplně nevyplatí koukat na to, co je nejdražší. Jo? je lepší koukat spíš na to, kolik je i z hektaru. Teď se říká, že nejvíc vydělává sugarcane, a potom tuším, že je siláž, udělání siláže. Tak, jinak já se podívám, jak to tady vypadá na tom poli. Jo, teď se mi zrovna ukládá hra, což mě nějak moc neto. Tak, ale teď bych měl tady vidět, že je to pohnojený, což je úplně skvělý. Tak já to mám pohnojený. Důležitou věc, kterou jsem neřekl na začátku, je to, že tím, že jsme dělali letos, jo, když to vezmu, letos, tím, že jsme letos udělali orbu, tak mi tady ani nevyroste plevel. Takže ta orba je i fajn, protože vám tam nevyroste plevel. Vy totiž, když použijete herbicidy na odstranění plevelu, tak dostanete malus, to znamená, že vám klesne výnos na tom poli o 15%. Jo? Když tam ten plevel necháte, tak vám klesne výnos o 20%. <laughs> Takže to je to. Když ho odstraníte mechanicky, tak by neměl klesnout vůbec. Tak, no a já teď akorát přeskočím, přeskočím den, to bude pro mě nejdůležitější, protože já když se na to podívám, teď jak to vypadá, potřebuje zválet, už nepotřebuje, jupí, to můžu vidět. Vypnu, nebo abych si byl třeba 100% jistý, vypnu to hnojení, tak a vidím, že to je šedý, Není na tom žádná barvička, to znamená, že všechno, co jsem tady potřeboval, tam je. Nejsou tam ani kameny, takže to je skvělý. Tak, já teď přeskočím den, protože já tenhle den už nemůžu znova tam dát hnojivo, ale já potřebuju to hnojivo kvůli tomu, jak jsem vám říkal, aby jsme tam měli vyšší zisk. Takže přeskočím den a další den už to můžu v klidu pohnojit. Pohnout to umím taky, no, to není problém. Tak jinak tady se můžeme podívat a vidíme, jo, pšenice, pšenice, pšenice roste, bonus k minusu 75%, pohnojenost 50%. A když se podíváme na tady to naše pole, který není úplně reprezentativní, tak se můžeme podívat, že tady máme plevel už velikost střední a Máme ale aspoň bonus k výnosu 6%. Tak to je skvělé. Nedělali jsme vůbec nic, ale máme tam aspoň 6% k výnosu. A ono, kdyby jsme to neskultivovali, to pole, jsem si teď uvědomil, tak uh, ono by to ani nefungovalo. jo. Ono by to nešlo zasít. Sít jde jenom na skultivované věci. Tak, já tady pustím, uh, já tady pustím, tady krásně. Pracovní šířka 42 metrů, jo. Tak ty to radši pojedu sem, nikam. Tak, dáme, dáme háčku a uvidíme. Ne, jo. Tam musím být nenalezeno pole. Já ti dám nenalezeno pole. <laughs> to jsou věci. O, já se podívám, jestli jsem vzal dáme B. Ty krásko, to je docela to, ty je docela šířka. Tak ukáž, jak to vypadá, jestli je tam pohnojeno víc. Jo, hnojí se to. Hnojí se to, tak to je, tak to je skvělý. Tak já to takhle sjedu. ale jak tam krásně to, jak se tam mění ta textura. <laughs> Jinak hnojivo můžete použít i tekutý, on ten granuloid je asi, myslím, že je levnější a hlavně je to i levnější, co se týká, co se týká těch strojů, protože když máte to tekutý, tak ty stroje jsou celkem drahý na to. Jo, tady jsem ještě zasel, dobře. No, paráda, paráda, paráda. Takže teď už máme úplně všechno, dá se říct. Tam už nic jiného s tím dělat nemusím. Tady nemusím ani dávat plevel pryč. Takže to je naprosto úžasňákový. Tak a já se podívám teda ještě jednou na to pole. Teď už by tam mělo být maximální. Tady je právě to, kde to tady máme pohnojeno dvakrát. No, to je jedno. Tady to bude stoprocentní. Jo, tady je 98%. Tam ještě ty 2% by se daly dát, pokud bych tam měl, pokud bych tam měl to, jak se to jmenuje, pokud bych to zmučoval. A já teď ještě udělám jednu věc. Já si tady udělám úl na schvál. Akorát já si myslím, že ten úl totiž on má jako docela, on má docela velký docela velký dopad. Tady zvířata, včely, dáme tady nějaký úly. A pak tady dáme nějaký úl. Tak se podíváme, jestli to rovnou ukáže, že tam je nějaký bonus. Ne. Ukazuje to, neukazuje to nic. Já jsem myslel, že si to třeba neukáže nějaký rozdíl rovnou, protože oni ty úly, někde jsem čet 1%, někde 2%, někde někdo píše 5%, nevím. Super. Tak, každopádně, já zrychlím den doufám, že to, že to mám tady nahraný ten addon na zrychlení na... Jo, skvělý. to je rychlejší, než to, než to přeskakovat. No. A ta pšenice trvá asi 8 dní, jo, než to vyroste. Hm, to doufám, že to nevyjde na únor někdy. <laughs> tak, roste krásně, já jenom koukám, proč je tady jenom to, jo, to je jenom, jak jsem, jak jsem blbě to dané, jinak je tam normálně 98. Tak. No, ještě že to ne to normálně. Ale jak už by to mohlo vyrůst, si myslím. To roste asi dva roky, ne? Nevím, co tam mám danýho, blbě, ale do hm, no nic, to nebudeme nějak komentovat. Možná jenom jsem se blbě podíval na měsíc. Hm, možná, to zrychlení, možná to zrychlení není úplně ideální, jo, protože mi zůstalo v září ještě sníh. Jo. <laughs> Takže možná jsem měl spíš přeskakovat takhle, jo, ale... Tak. Skvělý. <laughs> tak příště na to dám pozor. Dobrý. Takže 98% mi to tady píše. No tak teď jsem na to celkem zjeravej. Teď jsem na to celkem zjeravej. Doufám, že vy také. Jak to vypadá tady? Doufám, že to tady není jak... Jo, tak tady to vypadá naprosto skvěle. No tak jo, tak hurá do kombajnů. Tak. A já tady vezmu hned první hokejse. A jedem s merem. Ty krásko, doufám, že to nemá 18 metrů šířku to nemůže mít, ne, ten... Uh... Jo, ono je to k tomu jako připojený, jako to... No, tak jo, fuj, už jsem se lek totiž, jo. Tak... Tak, počkej, moment. Jak je to široký? <laughs> tak já se jenom podívám ještě, jenom ať tady neudělám nějakou, nějakou botu. 13,7 celých sedm, jasně, fuj, už jsem se lek. Tak. já si ho tady připravím, fešáka. A teď vezmu tady toho druhého fešáka a nejdřív, nejdřív, pojedeme, nejdřív pojedeme to pole, o které jsme se úplně vzorově nestarali. Jsem na to zvědavý, teda. To jsem na to zvědavý. Tak. Aha. Hezky tady zajedu. Tak, jednička a jdem na to. Pětka, jednička, rozložíme. A vezmu to tady hezky na prostředek. To nebudu brát celý. Tak, a jdeme na to. Takže, Jenem s merem. Tak kolik nám to udělá? teď konto pro změnu dává pracovní šířku 6,5, ale to je možná, jo, jasně, tady to píše 18,5, hmm, to je nějaký divný. Ono to asi počítá i s tím, když se to rozloží, ten, jako, jak, to, jak, se to dá táhnout po zemi, no, když to tak řeknu. To se mi strašně líbí to, u toho Axialu, uh, u toho caseu. Vlastně on je to, case, uh, to Axial Flow. Uh, to se mi u toho strašně líbí, protože to je to samé jako u New Hollanda 10, uh, kolik to bylo, 1090, CR 1090, no, tak u toho to bylo taky úplně monstrózní. Tak, pomalinku dojíždíme nakonec. A máme tady krásných kolik procent? No, dá to 20%, dá to aspoň 20% z toho. 20 to dá. A litru to je? 3000, tři 3000. Tisíce, tři tisíce, tak, 3209 litrů No, tak to jsem na to zvědavý. Tak, jinak samozřejmě nemusíte používat jenom tabulátor, stačí zmášnout i Shift tabulátor a vrátíte se na zpátek. Akorát u mě je problém v tom, že já mám na to nějakou klávesovou zkratku, takže to bohužel nemůžu úplně využít. No. Tak já to tady rozložím. A jsem na to teda zvědavej. jsem na to zvědavej. No, už teď vidím, že to je mnohem lepší. Ale <laughs> jo, ty, on tam asi bude docela rozdíl, ty. No, ty, on je tam docela dost velký rozdíl. <laughs> <laughs> tybo tak to jsem, jako, jako, takhle dám to asi do popisku videa, aby to byl krásný clickbait, ale fakt, jako tam asi napíšu, tak tohle jsem nečekal, tybo. No, protože teď jsme tak asi v polovině a to ve fakt je to rozdíl, ty. Pověst nelhala, ty. <laughs> tak to je skvělý. No, dáme 40%? Já myslím, že jo, že těch 40% dáme, to je úplně v klidu. No, tak tohle je docela masakr. Jako docela je to rozdíl. Vemte si, že tady mám 6300 versus 3200, takže když by to bylo 3200 a 3200, no to je o polovinu ty jo. To je fakt o polovinu víc, nebo o polovinu, o 100%. To je fakt uh, v okolo 100% plus minus autobus, je o nějaký drobný, no asi fakt těch 98, co tam psali. Fak jako ne, fakt nekecaj. Jak tady psali, takový to, že tady dostanete bonus, bonus, ono, jak to nemám všude udělaný stejně, ale jak tam psali, že tam bude bonus, já nevím kolik, počkej, kde to bude tady. A, ale už to není. To už neudělám, tak nic. Tak jak tam psali, bonus 98%. Je to zvláštní, ale opravdu to tak je, ty jo. Takže závěr z tady toho testování. Ale zase tady zůstaly takový krásný kitky, takový krásný plevel. Co tady toho plevelu ale je, to. A to je střední, to ještě není... Jo, tady je velký. Tady to je střední a tady bude velký. Hm, to je stejně zvláštní, že to prostě projedeš, víš co, a zůstane ti tady takový plevel. <laughs> no, hele, tak to je docela... Tak to je docela dobrý, ty. Tak to je docela rozdíl. Takže ještě jednou. 3200 versus 6000 200 to bylo taky. Takže fakt, jak říkám, plus minus autobus, to sedí. Fakt to sedí, těch 98%. Jo, co blbnu, teď já se můžu podívat, a já bych to měl mít tady. No jasně, teď já tady mám tu nápovědu, teda tu, tu ten vehicle info nebo něco. Tady máme... 6335 versus 6200. No, fakt jako to, to sedí na těch 98-99%. No. no tak jo, vážení a milí, já doufám, že vám tady to video pomohlo, je to celkem zajímavý srovnání, opravdu se vyplatí dělat všechny ty činnosti, které jsem tady vyjmenoval, to znamená orat vápno, valcovat. Teď jsem teda nemulčoval, mně přijde to mulčování, to jsou jenom 2,5% a já mám na to docela malý nástroje, zatímco to valcování, to je prostě na to jsou obrovský nástroje, takže to valcování mi nevadí. No a hlavně hodně velký game changer samozřejmě je to hnojení, že jo. Tam jako máte 50% jenom z hnojení a to hnojení můžete jako hnojit zároveň s tím, co sejete nebo sázíte dost často, takže to je úplně skvělý a pak to ještě pohnujte. To jsou takové ty největší položky. No. Vápno dává 15% a orba dává 15%. Samozřejmě, když orba není vyžadována, když orba není vyžadována, tak uh, samozřejmě to tak nedostanete jako penaltu 15%. No tak jo. Takže já doufám, že vás video bavilo. Mějte se krásně, skládejte básně a uvidíme se u dalšího videa. Čau, čau.